Už dávno nesu korunu jako břímě, ale nyní mír je konečně zaručen. Pravda, na co řeči, když máte před sebou ještě trochu těch povinností, že? Julián. Nic? Condrbál, ej chuchu, tralala! Účty! My musíme světu garantovat důstojný řád! A kde máme v těch zábavách místo král? Nejsi svému muži klíčet. Ale já... Vrč! Stavte obloutky! Stavte pomníky, zachraňte mě! Když nejde dítě ven, klekneme rodičce na břich. Vypadí jako strašidla. No pohaď, nepošlapou trávník. Tohle už není naše. Bordel royal! I s pornografickými rytinami. Tím, že jsme selhávali ve svých státnických úkolech a nedorostli jsme žádoucí odpovědnosti, dovedli jsme evropskou civilizaci na pokraj kolapsu.